Milování zatkli ještě ten den. Mám u sebe drogy, smál se jim. Neocitl se ostatně v téhle situaci poprvé. Ale menší množství než velké, pánové. Jenže to nebyla pravda. Měl u sebe dvakrát tolik, než kolik zaplatil dílerovi, takže za normálních okolností by mohl být rád, že dostal potěšení navíc gratis. Takhle se rozplakal, když ho šoupali do cely a zoufale volal ještě přes dveře. Já chci Ríšu, zavolejte bráchu, věříte mu, že to jinak zhebnu, jestli mě nevysvobodí. Musíte mu pomoct, náčelníku, řval do telefonu Vaněk na svého ředitele policie. Že jste mě vypek s tou oslavou, to vám promíjím. A jestli nepomůžete bráchovi z vazby, bude to moc špatný. Opravdu moc. Už jsem to zkoušel, Richarde, naříkal do telefonu ředitel policie. Ale je to neprůstřelný. Přišlo to zhora, přes prezidium a přes protidrogovku a hlídá si to pan státní zástupce Frkl. Takže zase krása, ulevil si Vaněk. Já nevím, naříkal dál ředitel, ale má to zvláštní režim, takže já jsem bezmocnej.